Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u dalšího dílu z Darksiders 3, z DLCčka Keepers of the Void, nebo Keeper of the Void, tak to je přesně něco z toho. A dneska si vydáváme na poslední Stasis Hollow cestu tady, Stasis Hollow Wing. No, Stasis Wing. A pokud nevíte to, co jde v tomhle DLCčku, tak... Za prvé doporučuji se podívat na předchozí díly. A za druhé... To tak bezkratce, je to vlastně o tom, že Vulgrim nás poprosil, aby jsme šli do Voidu, do Serpent House, do těch, kterýma se vlastně přemístujeme a on se přemístuje, a že to tu chce vyčistit. Takže... Tu teďko běháme a čistíme to tu, protože... Prostě, je tu moc špí, moc kamení. Jej. Jinak obtížnost jsem měl nižší, protože dohrával jsem příběh a přitom, i vzhledem k tomu, že už hraju asi po třetí, tak nevidím důvod to hrát na vyšší obtížnost. Protože to jen tak probíhávám. Prosím. Díky. Jo, typuji, že tamhle se pokračuje dolů. Umři. Wow. No, jinak... ještě něco? Nevím, o čem bych teď tak mluvil nějak, zrovna nic nenapadá, tady soustředím na souboj. A tam ten týpek je rudej, zase. Zase má wisdom shardy z nějakého důvodu. Tak jo. Přemístíme se tady, dál, uvidíme. No, ty si děláš srandu. Proč jsem zase zmačkl space? Já jsem zvyklý jumpovat se spacem a vždycky zmačknu space a... Dobré, to bylo těsný. Nice. Na konci tohle DLCčka by taky měl být docela chutný boss fight, co jsem si tak jako řekněme, omylem pročítal v komunitě. Takže na to se docela těším, protože ten boss fight by měl být fakt hodně cool podle všeho. Že by měl mít dost fází, různý útoky byste měli mít jakože teoreticky v použití a tak. A tamhle to jsem nevybral. Co to je za... To je Storm Hollow? Jo, to je hned začátek Storm Hollow, ok. Tam si potom dojdu ještě. Tak jo, co tady máme? Stasis a ohnivo ještě. Krucinál. Si chytl myš. Tak. Jinak jako vždycky, na konci tohle DLCčka bude nová zbraň. A k tomu... Možná ještě najdeme nějaký enhancementy nový. Který vlastně se tady objevují. Nebo objevil se tu vlastně na můj chvip. A ještě na... na Salvation, na můj kotouč, úžasný. A řekl bych, že docela dobrý, ten na ten můj kotouč, na tu Salvation vlastně, já nevím, jak to mám říkat, boomerang nebo něco, tak to vlastně funguje ve stylu toho, že to dává, čím víc máte u sebe Luminous Visage, což je vlastně item, který vám přidává skill point jeden, dostává se většinou z bossů a pár je taky na mapě. Tak ten, čím víc jich máte, myslím, že maximum, co jich můžete mít pro to, aby to fungovalo, je nějak necelých 40. Tak vlastně to přidává damage, pokud se nepletu. Myslím si, jistý, jestli to je damage, nebo kritika, myslím, že to je damage. Takže to je docela cool. Ale tak říkám, musíte mít ty Luminous Visage u sebe a nesmíte používat, což je docela jako... Když vidíte prostě, kolik tam... Máte těch skill pointů vlastně nepoužitých, tak to trochu jako je takový, že chcete to prostě použít. Tak jo.
Tohle. Tím si vyskáču tady nahoru. Zapnu to. Jo. Tady typu asi, hele, tady ale to taky jde. Ale otázka zní, jestli tu vůbec něco bude. Jo, tu nic není, ten most je tu jenom na cestu zpátky pravděpodobně. Tak jo, baby. Doufám, že nás čeká nějaký cheesy puzzle zas. Ježišmarja, já ho tak nenávidím, tohle týpka, Kriste. Proč? On je takový hajzl tu ten borec. Aha, a jich je tu ale víc. Aha, a kolik přesně vás tady jako je? Dobré, víš co? Boss fight zmáknu bez tohohle, ale tohle na to kašlu. No ale umři, prosím. To taky... Takovou vydrž má ten parchan. Tak jo. Jdeš dolů, ještě tu je jeden. Dobré. Cool, cool. To bychom měli. Tady to nevypadá na žádný loot další. Samé tady. Takže asi pokračujeme. Ok, to by musel jít dolů. Ok. Jo, tamhle cesta. Cool. Tohle bude jednodušší. Ok. Hopsi daisy. Pánové, někdo? Nikdo? Ne? Tak páčka. Ne? Už to vidím. Jsi to myslel. Luminos vysáž, výborně. Teď jsem o tom zrovna mluvil. Hej, vypavaš? Co, jestli tu něco je vůbec, co je? Nope. Hej, tak... I'm backing down then. Jo, vlastně můžu chodit po vodě, já jsem si říkal, jak to tady přenesu. Takhle to přenesu. Teď to tady někde půjde dát. Tady. Typu, že tady bude zase statik a určitě tady bude... Počkej, to je wind? Aha, takže tady se můžeme přesouvat takhle. Počkej, to je dříve oheň. To je, překlikám všecko, vážně. Tak. Tak. Ují. What's up, boys? Ok, tady je cesta dál. To zkazní, proč je tu cesta dál, když můžu jít sem nahoru. Ha. Jo, what's up? Oh. Už to vidím. Protože tamhle vzadu je ještě borec černý. Sakra, nestihl jsem se tomu vyhnout. Tomhle jo. Tam ten borec určitě vstane, jsem si tím jistý skoro. A tu ti tady týpci možná taky dokonce. Vstane, že? Jo, se dá očekat. Té, klasiku použiju prostě, budu dělat ten samý útok, protože tu ty borci jsou prostě jenom bullet sponge zase, no to není bullet sponge. Bullet sponge by bylo, kdybych měl zbraně. Tohle je možná tak barn sponge, dává to smysl, spíš ne. Arcanchant, fragment a medium larger cache. Cool, cool. Nic dalšího nebude, to se přesouváme. Někde tady by mohl být Vulgrim už.
upřímně bych čekal, že už tady někde bude. Jo, hele, my jsme tady. To půjdeme asi pak nahoru. Ve finále. Jo, tady je Vugrim. To si odemknem. Nemáme zájem. Moment, tu má to jako pokračuje? Já myslím, že tady ještě něco bude. Jiného. Není tu žádná jiná cesta? Tam má vepředu nějaká cesta, ne? Nebo to jsem si spletl s tou... Kolik je tady těch cest? Tamhle jsem šel, tamhle musím být. Sem nemůžu. Můžu sem ještě jít. Přímě nevím, jaký bude rozdíl mezi... Tohle vypadá jako oddělené křídlo úplně. Takže tady možná nebude, tohle možná není ta hlavní cesta. I když tamhle to je, no tamhle to je větší rozhodně. Moment, odsud jsem přišel. Stupid. Takže to je to vlevo, ok. Tak já jsem idiot jenom. Dobře, že to vím. Malý jump. Tak na mě z očí bude střílet. Samozřejmě. Tady bude nějaký... Uf. Oh yeah, dobrý hit. Nope. Tak nic, no, si zabilo mě, ty tupče. Nic, žádná cesta. To je cesta, odkud jsem přišel. To všecko. Nový enemák. Nový enemák, nový enemák. Tak ne, no, to je tu ten hajzlo. Nesnáším toho ducha, já ho tak nenávidím. No. To vypadá na puzzle tady. Ty vole, to mi dal jakou sodu! Já, dobré, tak to jsem nestíh. OK. Nemám tohle týpka fakt rád. Nice. Tak ještě. Použiješ. Dobré. Dobré. Takže. Sem nemůžu. Tamhle taky ne. Tady tohle... Cool. Ještě někdo? Samozřejmě. Díky za návštěvu, ale nebudeme tě už potřebovat. Co tu mám? Healing shard. Tebe si vezmu. Jo, házet to radši nebudu, protože to je na nic. Tak. Tady teďko budu moc posouvat určitě. Mám tu wind, posouvání a statiku tady mám. OK, takže nejdřív posouvání jako klasiku. Ještě počká, nejdřív možná spíš dáme... Tohle. Zkusíme zjistit, co je tady nahoře. Posouvání. To je všecko. OK, tady se mi posouvají věci. Tak je dobré, zkusíme. To jsem nechtěl. Chtěl jsem zkusit tohle. Jo, to jsem si mohl myslet. Aha, OK. Aha, to jsem spustil ta. Nahoře je tež ještě něco. Oh, shoot, jasný. Dobré, takže budu muset použít svoje sniperské skilly.
Doufám, že to půjde, půjde to, mělo by to jít teoreticky. Tak. Aha. Asi ne, no. Aspoň na odsud určitě. Ah, nice, hitnul jsem to. Tak jo, co je nahoře? Ve střeši číslo jedna. Shard. Tamhle taky jeden. To všecko? No to je jen taky secret, ok. Takže tohle je jen tak jakože fakt pokud si řeknete, že do toho chcete jít prostě tady. Tohle to bych teoreticky mohl hrát s tímhle. Docela na pohodu. Akorát nevím, na co mi tohle to bude takovou, protože... A... Tady nehodím nikam nic. Pára, pa, pa, pa. Takže jinak to uděláme. Hodíme se na druhou stranu. A zkusíme druhou stranu. Jo, ještě něco. A, počkat. Tak. Skočíme jenom pro ten čát. Ne. Pojď, hej. Já na to nemám úhel. Já si srandu. Si až srandu. Ah, odsud, na to mám úhel. Bezvádné. Tamhle vzadu se dá až pohnout, super, tam budu potřebovat možná tu kouli dokonce. Hej, Angelic artefakt, nice, to je nejcennější, co jsem tu získal za celou. Tak tu máme kámen a oheň. Začneme ohněm. Měl posunout nějaké kostky. Jo, takže teď dáme kámen. Řekneme kámen. A teď se budeme moct přesunout tady po tomhle tom celým. OK. Možná ne. Teď se budeme moct přesunout. Tak jo. Za prvé tohle, za druhé tohle. Oh, OK. Já furt nevím, ale... Kam mám zasadit tamhle tu kouli? Tady něco musí někde být, jo. Nějaká z těch všech. Musí být... Na tu kouli. A to mi posune potom tu cestu dál. Jestli teď s ním pohnu, tak tady něco musí být, jo. Ha, tamhle nahoře. Doufám, že se to předtím jenom nepřehlíd, to by bylo pěkně trapný. Hop, pojďme. Tak jo. Tak, tohle. Typu, že tam bude oheň. Samozřejmě, a to posune tohle. Nice. Cool. Kde mám svoji satisfying písničku za puzzle? Ty budu triggered fakt, tyhle už. Oh hey, what's up? Go to hell. Uf! Dobré, to bylo trochu ženštilé. Jako bych nic nezazněl žádný zvuk tady ze mě. Hoši, vy jste fakt otravný jak svině. Dobrá. Ty dostaneš takovou ránu, se rozprskneš. Demonický artefakt. Arigato kozamata. No. Dobré. Pojďme. Dobré.
Not bad, ale nesnáším, když po mě ty typci střílí, to je tak otravný. V téhle hře všichni, co střílí, jsou otravní, protože se nemáte k ním jak dostat. To je v každý, tak to je v každém Dark Souls teda, ale prostě v tomhle mě to sere z nějakého důvodu víc. Ah, nice, konečně. Tohle by teoreticky mělo spustit dolů tohle. Oh, já nejdřív to musím se spustit dolů, logicky. Tak teď, ne, počkat, ještě? Ještě cesta? Ježiš, já myslím, že už konec. Tak asi spíš ne, no. Asi spíš ještě, aspoň jednu tady máme tím pádem. A já už je to vychází tyjo na nejkratší část, tak ještě tu bude možná 10 minut dokonce. Tohle vypadá nebezpečně. Kde mám svoje tornáda? No tohle by možná taky fungovalo. Musím zjistit nejdřív, kdo je falešný a kdo ne. Dobré, ty si. Táhni do háje. Aha, ale jim tu jsou jenom dva, tak to bude v koho. Já myslím, že aha, už to vidím. Jo, to jsem teď skákal. Mě nezajímá. Holy shoot. Dobré, tak to jsem se lek, trošku. Pohoda. Spamming. Dobré, tak ne, no. Staneš silnější ránu, kámo. Ale umřeš už? Dobré, díky. Ježišmarja. Kolik má životu? Vážně. Ještě někdo, kromě toho předostýho týpka, který brání ty dva šardy tam. Ne, že ne. Díky, ale nemáme zájem. Ještě pojď, střel ještě jednu. Ne. Vážně. Oh, hej. To bylo těsný. Nice. Fakt ty typky nesnáším. Ještě někdo? Ne, tam vzadu tož nevypadá, že něco je, takže tady. Typu, že poslední puzzle. Aspoň pro tuhle lokaci, pravděpodobně. Tady bude potřeba použít LED. Dole nevypadá, že by něco mělo být. Možná tahle kostka se vysune. Teoreticky. Ta voda vypadá, že se možná bude dát odčerpat. Ale to by asi potom moc nevycházelo. No nic, dobré, jdem zkusit, co tu máme. Oheň a statika, takže nejdřív oheň. OK. Stane, že udělám tu statiku. No nic moc teda jako. Jo, jasný, už to vidím. Tak schválně. Jo, ještě tady vzadu si něco není, je tak rychle. A nikde tady nevidím žádnou díru na kouli ani. Ne. Už to vypadá, že to budeme dávat celý bez toho. Uf, dobře. No, a co teď? Tamhle nedostřelím asi, ne? Ale já ho dostřelím, super, takže teď to pohnem. No, teď půjdeme sem. Typu, že pak něco z toho ještě sundáme níž. A použijem znova ten led. A přesuneme se... don't scare me like that. Oh, hey.
No, zesuneme si kostky. Tak, hop. Okay. Typu, že to zase budu muset přemístit, ale nevím, na jakou kostku si mám stoupnout. Aha. Jo, takhle, už to vidím, už to vidím. Tak. Budu muset sem. Tohle mě vymrští sem, hele, hezky. Tady nahoře nic není. A jsme u páky. A to otevře typu to dole, aj? Jo. To skvězní, co jsme získali tím, že jsme tohle udělali. Musíme něco spustit na to, aby nám to zhodilo všechny ty kostky dokupy. A taky potřebujeme zjistit, jestli tady dole něco je. Logicky tady něco bude. Jinak nebylo ono. Tady vzadu. Ne, to vypadá jak nějaký trop. Či co to tady je? Ne. Kuňa, vyplav nahoru. Vyplav. Díky. Tohle je secret? Ne, není to secret. Jo, aha, jasný, jsem se musel stejný. Co tu máme? Pohyb. Jenom. Pojďme. Oh. Oh, cool. Díky. Tak, to máme tuhle, tím spravíme tohle. A typu, že tady bude určitě oheň a led. Oheň, led a přesně, jak jsem si myslel. Teď se nám to hezky se skládá. Teďko použijeme ještě tuhle. Oh, sheep. Počkat. Jo, jasný. Už to chápu. Tak jo, na tohle použijem tohle. Nice, přesně. Na tomhle tohle. Vyskáčím nahoru. Tak to posunem. A musím se ale dívat jedním směrem, protože jinak nedoskáču nikam. Tak. Posunu. A jdeme nahoru. Easy. Ne. Jo, ale musíš se dívat tím směrem, ty tupče. Dobré, tak znovu ještě naposledy. Tohle. Tohle. Tak, oheň. Vždycky jsem strašně zvyklý dívat se úplně jiným směrem, ale mi to pak si mi to vymyslí. Oh, dobré. A jsme tady. Tady nahoře už nic nevidím. Tu ten týpek určitě ožije. Oh, tak ne. Překvapení. Ej, já dostal jsem písničku za puzzle, to mě těší. To zbožňuji úplně. Ty ožiješ? Ne. Super. Je klidná cesta až do konce? Kdyby. Ten si s dovolením půjčím. A jo. Tady to máš. A tohleto... už je poslední. Jo, přesně. Jsi to myslel. Jen. Nejdřív ještě, než udělám něco, tak si dojdu koupit healy. Kdyby náhodou, stejně můj styl na fight s tím lebosem bude úplně stejný jako vždycky. Ale. Ah,
Tak jasné, že nemůžu odolat, když potřebuji healy. Do make sure they scream, Horseman. Jo, díky, Čeče. Byl jsi velmi užitečný na této cestě za poklady, který... Nevím přesně, co tím myslím. Oh, šu. Dobře, já. Tohle zvládnu fakt... Nevím, protože ta static hole mi nejde nějak, tyjo, poslední dobou. Který z vás ožije? Ne. Ne. Uf, žádný? Jak překvapující. Tak jo, kde mám fortification shardy? Tady. Tyhle mosty úplně žeru. Moment, cože, my ještě nejsme na konci? Žádný loot? A jo, jsme na konci. Tak jo. Zapnu to až po cutscéně. Poslední, pojďme. Řekni něco trefného. You're a monster of few words, aren't you? Oh. Splendid. We can skip the pleasantries and go straight to the reckoning. Jo. Potřebuji jinou formu. A teď. Toto. A jedem. Dobré, tomu ani nevím, jak jsem se vyhnul, protože jsem se nesnažil tomu vyhnout. Jsem prostě vyhybal. Protože přes to, co tady střílí, vidím úplně nic. Teda, co tu střílí, co já používám ten... ty tornáda, tak přesto nejde nic vidět. To bylo těsný. To byl tenhle útok. Jo, ale on to tam ještě furt je, ten leď? Holy crap. Dobré, nepředváděj se furt. Ty ve, já tady fakt nevidím přes ty efekty vůbec nic. To není ani, dobré. Ty ve. Nehraju dva dny a už nevím ani jaké ty útoky všichni mají, to si děláš srandu. Dobré, to bylo trapný. Tohle to tam furt stojí, to mě štve hodně. Tomuhle jsem se těch nevyhnul moc dobře zrovna, ale ono to ještě bouchne pak. Dobré. Já vždycky, že si typek zabořuje do země a on prostě jenom chargeuje ten parkan. Teďka udělal ten slam. Zase... Jo, mám to, dobré. Teď ustoupím kousek dál od tamtoho. Teď to bouchne. Dobré. Finish him. Zatím naliju pití. Máme kosy, baby. Po 9 měsících konečně kosy. Taková ikonická zbraň. A máme ji. Alrighty then. Oh, hell yeah. Přesně, to jsem si myslel. Takže tady máme portál. Úžasný. Který nás zavede k finálnímu bossovi. Oh, hell yeah, to vypadá hodně pěkně. Jak to, jak se s tím hraje? Jaký je heavy attack? Typu, že... Oh, yes! To je moc pěkné. No. Možná bych si mohl dojít pro heal jeden. Aspoň. A pak jdem na toho bose. Říkal jsem, že to dneska bude další ta epizoda? Asi ne, protože jsem se nebyl... Oh, Hallows? Oh my. Now we have all it takes to cleanse the serpent holes.
I have. There is no we in I. Is that a saying? It is now. Just like if Volgrim is lying about the serpent holes, I'll wear his hide. Oh, we are becoming fast friends, aren't we? Let's skip to the final wave of slaughter. Clearing the serpent holes and filling your pockets with booty. Or justice, whatever cracks your whip. Final encounter. Takže, teď si dostal si povolení jít do poslední části Voidu. Access the Void on the Limbo tab. Počkej, co? What would you ask of this, please? Však, tam je ta cesta, já tou cestou musím vyjít, ne? Jestli to bude moc dlouhé, tak možná to střihnu a budem pokračovat rovnou dalším díle, uvidím. Když tak to rozpůlím tohle video. Ale ještě uvidím, říkám. A já jsem si nekoupil ten heal, whatever. Jestli mi to hodí rovnou do fightu, nebudu to potřebovat. Evade counters, oh. Rovnou do boss fightu. Použijeme fortification, ne, prosím. Ne, nejsou to všichni dohromady, že ne? Nebo jakože všichni dohromady, doufám, že to bude něco jako Transformer. Aspoň nebo tak. Protože já vidím zatím jenom všechny, co jsem už zničil a jednoho zeleného. Jo, jo, je to Transformer, dobré, tak to budeme v pohodě. Z toho se vyrobí nějaká velká kost, nějaký velký robítek tady, kamenný. Žádná kostka. Surprise, surprise. It speaks. It is she who is ravaging our dominion. Your deception is unbecoming. We are the gatekeepers of the serpent holes. Sadly, the horseman is blind to the deceit by a demon of greed. Volgrim. The notorious aggressor overstayed his welcome and was exiled from the realm. That slimy bastard. She before me won't be so lucky. She has caused too much suffering. The horseman is the one who must pay with her life. I understand. Bring your worst. Holy. Hey, Keeper of the Void. Ty kokos. Kámo, dobré, dobré. Dobré. Na to jsem moc slabý, kámo. Holy. Ty vole, tohle bude těžký. Vypadá to, že tam má útok, který nesmíte stát. U něho musíte skákat ještě k tomu všemu. Tady tomu se musíte vyhnout. Já jsem si zvolil možnost rašní to ze vším, co máš. Ať to netrvá dlouho. Ale tenhle boss fight jako musí být sranda. Protože to vypadá mrtě dobře. Teď jsem si tomu dobře vyhnul. Nevím ani jak. Hej, má defense jak svině ten borec. O můj bože, to je drsný. Oh, ty kokos. Kámo. To je jak drsný toto. Dobré, tu musím se zemnout. Tomu taky moc ne. Oh, ty vogo, kámo. Ten je jak drsný ten borec. Tohle je luxusní boss fight. Typu, on používá... tak teď jsem se vyhnul moc brzo. Jo, dobré. Tomuhle musíte skočit, aby vás to netrefilo, to je cool. Ty ve, toto.
Toto salva, co on má, to je cool jak svině. Dobré. On se právě boostnul do boku. Dobré. Dobré. Jo. Nice. Takže Vulgrim nám trochu kecal ten hajzl. On tady nebydlí, ten Parchant, on není ani to, toto tady ten Keeper, tyjo. On nás zradil ten Parchant, no zradil. Spíš nás sem poslal, aby jste tu pročistil, hajzl. Týpek, tyjo, si myslel asi, že tu ten borec ani nemluví, takže nám nemůže říct pravdu. si připadám, jako bych to tu fakt vojebával, ale... Ten boss fight by trval strašně dlouho a na to nemám celý den, za to se omlouvám. Jakože vojebal jsem to docela dost, za to se fakt omlouvám, ale tohle byl luxusní boss fight. Sice jsem mi prakticky vlastně nic neubral, ale hodně drsný boss fight to byl, takže hodně jsem si to užil. A co za to dostanu, by mě zajímalo. Doufám, že mi dá souly, to by bylo úplně mňa. Bych mu je pak vrátil a nic si za to nekoupil, protože už mám všecko na max, na vybustě, ne? Takže Vulgrime, ty Parchante. It's time to kill some demons. Justice has been restored to the serpent holes. Give me one good reason why I should not end your life. An entire species is extinct because of your greed and treachery. Their blood is on your hands, not mine. A little more bloodshed wouldn't hurt them, now would it? Killing me would be short-sighted. You have yet to receive your tastiest reward. Retribution is the only reward I seek, Vulgrim. Perhaps your hide for a throw rug. Delightful as that sounds, perhaps something more useful would satisfy. Something like free use of the serpent holes for you and your kin from now until eternity. That is the very least that you could offer, fiend. Try again. Oh, all right, fine. You really are quite convincing when you want to be, Fury. There is another item that might interest you. I don't part with it easily, but... Is that abyssal armor? More than fair compensation for your good work, no? Come on, what's done is done. Make a trade. I keep my life and get on with business as usual. You receive the abyssal armor and continue your horsemanship in style. Hand it over and leave my sight before I change my mind, demon. What a valuable relationship we have, Fury. I said, be gone, you snake! Oh boy, nejlepší armor ze hry? Pokud... Vím. Vulgrime, měl si odejít z mýho zraku, pokud vím, ty hajzle. Tak jo, kvůli tomuhle to všichni hrajeme. Nice. Takže, Matt Smith, Four Horsemen, jasný, takže každý horseman má svůj vlastní armor, byl skrytý. Takže on ho někdo ukradl, nějaký démon. Takže co tu máme oproti mojemu? Physical a Arcane Damage 10 hned na začátku. Podle toho, po kolika to přidává, jste po 10% je to docela na nic. Typu, že tohle bude na max stejně, tohle bude asi taky stejně. Takže toto, potom tu je Wrath Generated, to je v tomhle armoru myslím. Ne, to je Heal Generated. A je tu Regen per Minute. A Regen per Minute je na tady. A to mám 78 na třetím levelu. A tady je 90 na prvním levelu. Ten armor nezní tak špatně. To je docela dost dobrý armor. Je to jediný armor, co má 4 atributy. Oh, how nice of you. Oh, můj bože, to vypadá moc drsně. Počkat. Tak jo, dáma pánové. Tady to dneska ukončíme. Sklidili jsme...
zasloužený Abyssal Armor a jsme úplně ready na nějaké další dobrodružství, které nás už pravděpodobně nepotká v Darksiders trojice. Pokud bude ještě DLCčko, tak ho snad koupím a zahraju, ale už bych na to tolik nevsázel, spíše se uvidím o nějaké další Darksiders hry, popřípadě úplně jiné hry, spíše pravděpodobně. A jo, děkuji za sledování a u nějakého dalšího videa, nějaké další hry, popřípadě dalšího news Darksiders, nikdy nevíte, zatím čus. Jo, počkat, ještě zhodnotí DLCčko. Teď jsem úplně mi to vypadlo. Myslím si, že celkově bych tomu mohl dát tak 7 z 10, vzhledem k tomu, že se tady opakovalo lokace a tak. Byly tu pěkný, jakože ty hadanky. Hadanky se mi líbily, ten boss fight finální byl hodně dobrý. A no, řekl bych, že 7. 7 z 10 a to už je všecko vážně. Děkuju za sledování a čus.